Hlavní knížecí sídlo ve Valticích zažívalo největší rozmach v 17. a 18. století, kdy byl vybudován valtický zámek, jehož podoba se blíží současnému stavu. Prostor, který kdysi sloužil chovu koní, byl od roku 1970 postupně rekonstruován a dnes má sál jízdárny bezmála 1200 metrů čtverečních a tomu odpovídá jeho potenciální kapacita 800 míst. Závěrečný v pořadí 8. koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu svým způsobem kulturně probudil Jižní Moravu, protože prázdných míst v sále příliš mnoho nezbylo. Filharmonie Bohuslava Martinů dnes předvedla výkon, který si od publika vysloužil oprávněné standing ovation. Ale nebylo to pouze zásluhou interpretů. Velký podíl na celém úspěchu měla i dramaturgie festivalu a jeho úspěšná snaha ukázat kořeny kultury, která k Lednicko-Valtickému areálu historicky patří. Lichtenštejnové patřili vždycky k osvícené šlechtě, která podporovala umělce, to znamená, byli samozřejmě mecenáši nejenom Beethovena, ale také Haydna a Mozarta. A jejich domácí archív hudební, který je ve Vídni a který ředitel festivalu Jiří Partyka dostal k dispozici, nebo bylo mu povoleno ho prozkoumat, obsahuje o tom řadu svědectví, a to nejenom dopisů, ale i různé skladby, které se tam hrály nebo vznikly přímo na jejich objednávku, včetně té fanfáry, co dnes zazněla a tak dále. Čili výběr skladeb na dnešním koncertě tomu odpovídal a proto jsme zařadili zejména Mozarta a zejména Haydna. My jsme měli kouzelnou flétnu, orchestr hraje poměrně často. Pařížskou symfonii jsme hráli minulý týden na zahajovacím koncertě naší nynější sezóny ve Zlíně a já jsem ji ve Zlíně dělal jako svoji první skladbu před 11 lety, když jsem tam poprvé hostoval. Nicméně já jsem toho využil, že se nám to hodilo spojit s těmi dvěma solovými koncerty, hornovým a čelovým, a vznikl tak podle mě program, který má hlavu a patu a hlavně který se váže přímo k tomu místu, ve kterém se ten festival konal. Samozřejmě výběr solistů stanovil festival, to znamená Jiří Partyka mě vlastně řekl, že solisty budou Kateřina Javurková a Jiří Bárta, za což jsem velmi rád, protože Jiří je můj bývalý spolužák ještě z konzervatoře, což nebudu počítat, kolik let od té doby uplynulo. A Kateřina samozřejmě patří spíše do generace mých studentů, ale tenhle koncert už jsem s ní dělal a dělal jsem ho velice rád, bylo to s Hradeckou filharmonií, takže jsem se vlastně vrátil zase ke svým dvěma oblíbeným solistům. Vynikající atmosféře v sále přispěl i skvělý výběr solistů. Společně s nimi jsme hledali odpověď na otázku, co vlastně může udělat koncert vážné hudby tak výjimečným zážitkem, který si dnes odnášeli domů jak posluchači, tak samotní účinkující. Jsem velice ráda, že mám příležitosti občas ukázat Lesní roh i jako solový nástroj, takže je skvělé, že i dnes v tomto krásném prostředí, které si myslím, že přímo vlastně pro Lesní roh je jako dělané a vůbec tady jakoby ten objekt, protože Lesní roh je vlastně lovecký nástroj, tak si myslím, že se to sem náramně hodí. Nikdy těch příležitostí není dost a je to úžasný, když se dá zkombinovat krásná hudba s krásným prostorem, a to si myslím, že je přesně to, co pan ředitel festivalu se snaží vlastně dostat lidi i do míst, které jsou pro klasickou hudbu běžně ne tolik dostupné. A je to skvělý počin určitě, takže já sama za sebe jsem ráda, že jsem se sem podívala, takže super. Tady to je srdečný kraj a to se projeví na tom publiku a ta atmosféra, myslím, že byla, sám jste to zmínil, že lidi stáli, ale to nejenom to je taková třešnička na dortu, ale hlavně jsem měl pocit, že opravdu poslouchají, takže že to zaujalo a že jsem měl prostě
pocit, že to má smysl, to dělání té hudby. Znám slavný vinařský kraj, kde ty vinaři mají blízko k hudbě a klasický v Itálii, ve Francii, v Kalifornii se dělají velký festivaly právě ve vinařských krajích a v období těch dožínek. Že? Takže já si myslím, že je to nastartovaný velice dobře a držím palce pořadatelům. No. Takže patří to sem, je to druhý ročník, ale já mám pocit, že to tady, jako kdyby to tady bylo vždycky a že to tady vždycky bude. No. Neodmyslitelnou částí každého úspěšného festivalu jsou také sponzoři a partneři, neboť bez nich by žádný festival neměl sílu oslavit tak početné publikum a pozvat na svá pódia špičkové umělce. Nemusíme snad připomínat, že kultura je právě to, co lidi spojuje přes hranice států i sociální rozdíly. Tak ZFP Group, my s manželkou, který jsme firmu založili a skupinu ZFP Group ovládáme, je to skupina firem. Už léta navštěvujeme festival hudby v Českém Krumlově a když jsme dostali nabídku od pana Partiky spolupodílet se na sponzorování tohoto krásného festivalu v Lednicko-Valtickém areálu, tak jsme to chviličku zvažovali, ale přijali jsme tuhle nabídku a dneska jsem moc rád, že se tak stalo. Nejsme nějaký vyznavači hudby, ani nemáme na to tolik času v našem podnikání, ale to, co jsme zažili dneska večer a po celý tento Lednicko-Valtického areálu festival, tak si myslím, že stálo za to a těšíme se na další ročník a určitě se zase budeme podílet na nějakém sponzoringu. Já život beru už dneska tak, že my jsme tady jenom správci nějakého odkazu a ten majetek, který nám byl svěřený, vlastně musíme zvelebit a posunout lidem dál. Takže i tohle souvisí s tím, že rozvoj regionu jako takový, a už po stránce podnikání, budování, souvisí i s tou kulturou, na kterou nesmíme zapomínat, vrátit se do historie a oživovat ty krásné díla, které vznikly v minulosti a právě jsou soudobé tady té architektuře vystavené rodem Habsburgu a Lichtensteinu. Spojení vina kultury. Tak jako vždycky na začátku je nějaká náhoda, že se někdo s někým potká, že pan praktika se potkal s panem Nakvasilem a s Poljakovými a už to spojení nastalo. Vlastně manžele Poljakovi jsou vlastníky našeho vinařství a napadlo je, nebo to setkání vlastně vyústilo v to, že jsme se stali partnerem celého toho Lednicko-Valtického hudobního festivalu a myslím si, že to má 3 P úžasné. Luxusní prostředí krásné, luxusní hudba a luxusní víno. Já si myslím, že kultura je nedílnou součástí života člověka a myslím si, že takovýhle festival, jaký tady vytvořili, že má velikou budoucnost, protože v tomhle kraji hudba tohoto typu chyběla a festival takového formátu se sem hodí, perfektně sem zapadá a myslím si, že to bude fungovat po mnoho let a jsme moc rádi, že můžeme být součástí. To, že byl druhý ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu ročníkem úspěšným, je již nyní jasné. Všichni zúčastnění dnes doufají, že se po takto úspěšném ročníku zapíše na stálou mapu významných kulturních akcí v České republice. A jaké jsou plány do budoucna? Čeká nás v příštím roce nějaké překvapení? No máme jednu hvězdu, ale nebudu ji ještě jmenovat, protože je to v plenkách vlastně to jednání s ním, ale když by ten poslední koncert vyšel s touto pěveckou star, tak budeme moc rádi. Nebudu prozrazovat ještě. V příštích letech se dramaturgie festivalu ještě více zaměří na kompozice, které se s tímto místem vážou i historicky. Konkrétně z dob, kdy zde působila knížecí kapela Harmonia Josefa Tribense. Že jsem našel ty faktury, kterou Josef Tribense, což byl kapelník Lichtensteinu, vystavoval tomuto rodu, této rodině každým rokem v lednu.
A vlastně veškeré produkce, které tady se odehrávaly, tak jim v tom lednu vyfakturoval. A našel jsem tam jako díla Ariadna na Naxu, což je melodram od skladatele Bendy. Tak minimálně tento kus bych rád v tomto festivalu uvedl a pak je tam ještě jedno krásné dílo Haydnovo z jeho pozdního období a tam jsou i opery. Tam jsou opery jako Don Juan od Mozarta, Così fan tutte, Salieriho opery, takže třeba se to podaří a těch možností je mnoho. Ale ty opery opravdu, to je větší produkce a já teď neumím posoudit, jaká ta podpora bude, protože až to skončí, vyúčtujeme a teprve poté můžeme plánovat dál. Ale jakoby v hlavách a na papíře už to máme jakoby dané, ale necháme tomu čas ještě. Co ještě říci po všech skvělých hudebních zážitcích? Snad jen to, kolik lidí si radost spojení krás architektury a vážné hudby odneslo s sebou domů. Když bych měl hodnotit tento druhý ročník, tak si myslím, že skončil velice krásně, jelikož návštěvnost byla úžasná. Já jsem to počítal vlastně na 8 koncertů dorazilo 2150 lidí, včetně toho posledního, plus 150 dětí, to je úžasné a snad příští ročník bude stejně navštěvovaný a úspěšný jako tento.